Nečekejte, až vám tráva přeroste přes hlavu. Pořiďte si travní benzínovou sekačku MP1554H od českého výrobce a prodejce zahradní techniky Vary s tradicí již od roku 1969. Sekačka si díky výkonnému čtyřtaktnímu motoru Honda GCV 170 nové generace poradí rovněž s hustou nebo mírně přerostlou trávou. Předností je i variátorová převodovka s plynulou regulací pojezdu a velkými koly, takže vyniká i na nerovném povrchu. Sekačka snadno projede kolem stromů nebo záhonů. Neváhejte a objednejte ještě dnes nebo do vyprodání zásob za bezkonkurenční cenu 16 990 korun, včetně DPH. Vary. Technika, která roste s vaší zahradou. Pořiďte si také křovinořezy, štěpkovače, elektrohydraulické štípačky nebo pily na dřevo a připravte se na sezónu. Navštivte naše obchodní partnery po celé České republice nebo